Sas. Už v názvu jako vidíte, že to je to nejlepší, jo? Je to prostě vlastně, jo? Takže to je základ. Bohužel jak oni jako kdyby měli takový problém, že dříve měli jako kdyby starou syntaxi, teď mají novou syntaxi. Nová syntaxe od verze 3, stará se jmenovala, dejme tomu, sas.sas, teď je sasy scss. Jdeme dál. Proč si vybrat sas? Úplně nejdůležitější, no ne, jako mám takových jako několik důležitých bodů. Jeden z nich je, že první commit proběhl v roce 2006, takže už tady máme sas 8 let. A říká nám to vlastně něco o tom, že ti autoři pořád se nevzdávají, stále ho vyvíjejí, jo, takže víme, že to jinak nevzdají. Pojďme dál. Tak, GitHub. Tam určitě všichni máte ty svoje kódy a takové ty další věci. Já tam teda nemám nic. A pokud si dáme vyhledat jako kdyby naše tři klíčová slova, tak zjistíme, že nejpopulárnější na GitHubu je sas, pak ho dohání trochu les a stylu se tam ztrácí někde strašně daleko. Takže co tím chci říct je to, že opravdu uživatelská základna je mnohonásobně větší, dejme tomu než u stylusu a u lesu plus minus dobře. Ale les má více hvězdiček. Hvězdiček, jo. Aha. Tak to shodnávají tíst, no, já. Já se tam loguju a mám tam hvězdičky. Samozřejmě, jak tady jako Martin zmiňoval Bootstrap, tak SAS už umí. Respektive v Bootstrapu, který vlastně od Twitteru, les je, dejme tomu, od Twitteru, tak i Twitter zjistil, že potřebují Bootstrap překompilovat do SAS, takže to tak jakože v blízké historii to udělali. Takže jak Bootstrap je v SASu, tak i Foundation, která je asi trošku lepší než Bootstrap, ale nebudu vám to jak říkat, pojďme dál. Samozřejmě já jako kdyby pro vás nejsem žádný člověk, který by vás měl nějakým způsobem zajímat a nějakým způsobem přesvědčovat, ale myslím si, že jsou tady ve světě lidé, kteří určují nějaké trendy, co se týče kaskadových stylů. A jedním z nich je určitě Harry Roberts, pak třeba určitě znáte CSS Tricks a Copen od Chrise, nebo metodologii OCCs, OCC, no, víte to, od Nicole, jo. Všichni tyto lidé používají SAS. Určitě taky oni jako se rozhodovali, který z těch třech oni začnou používat, ale začali používat SAS. Mimo jiné CSS Tricks i Copen jsou napsané v SASu, čistě, určitě i cssvizard.com je taky v SASu. Pak jsem hledal, ale už jsem to nedohledal, ale myslím si, že takový poslední velký počin responsivní je, jak se jmenují ty noviny, který teď dělají ten responsivní? Guardian taky, ti myslím jedou na SASu, i BBC News jedou na SASu, takže jako kdyby myslím si, že ta uživatelská základna je větší a asi se rozhodují z nějakých důvodů pro ten SAS. No já. Jo, to je taková vsuvka, proč ho... protože já se přiznám, já jsem takový jako docela taková stará škola. Já moc nevěřím tím novým věcem a všechno dělám tak jako kdyby trošku... jakože jemu ručně a nepoužívám nějaké věci. Ale proč jsem přešel na SAS bylo z důvodu jako kdyby importu, respektive komprese. Jo, protože čím, když začnete dělat nějaké velké projekty, které prostě si bohužel budete muset časem rozvrstit do nějakých komponent nebo do nějakých celků menších, protože 6000 řádků prostě v kaskadovém stylu se pak velice těžko jako nějakým způsobem probírá a upravuje. Takže jsem, nedej bože, když máte 6000 řádků, tak je tam 6000 mezer, nějakých více mezer a tak dál. A když použijete vlastně nějakou kompresi, kterou určitě nabízí všechny tři preprocesory, tak si ušetříte velký datový objem. Takže komprese, pojďme dál.
syntaxe. Já si naopak myslím, že syntaxe je úplně skvělá věc a je strašně moc důležitá a měli by se volit SAS jen kvůli syntaxi. Jo? Pojďme dál. Ani ti tam jenom další slide. Takže, jak jsem teď jako kdyby trošku napověděl, tak jedna z věcí je import, který nefunguje jako ten klasický v kaskadových stylech, takže vám nedělá navíc nějaké HTTP requesty, což je prostě nejdůležitější věc. Takže ho můžeme používat takovým způsobem. Můžeme načítat si přímo adresáře, všechny prvky v adresáři s tím, že SAS je bere od A do Z, nebo od 0 do, jako od jedničky do X. Takže jako kdyby nějaké seřazení. A pokud třeba tady importuji nějakou knihu z Kompasu a od Suzy, od Kompasu Grid Framework Suzy, tak pak ho můžu jednoduše takovým způsobem používat. Pojďme dál. A tak. Co je skvělá věc na SASu, co se mi líbí, je tady toto podtržítko. Jo? To vám říká, že nekompiluj tento soubor do CSS. Protože když byste měli jako kdyby nějaký adresář, ten nějakým způsobem se něho nějakého watch, měli na něm nějaký watch, tak budou se vám kompilovat, nebo může se vám stát, že se vám budou kompilovat všechny ty CSS soubory do jednotlivých CSS souborů. To díky tomu, že dáte potržítko, tak ten SAS jasně ví, že tento soubor nebude kompilovaný a je někde nějakým způsobem inkludovaný. A právě když má to potržítko, tak on se vygeneruje jako samostatný kaskádový styl, takže což je výhoda, jo, prostě samostatně IEčko, samostatně všechno ostatní, co je skvělé. Jo, jdeme dál. Tak, proměna. Jo, to je skvělá věc, protože když jsem vlastně před nějakých 14 lety začínal programovat, tak jsem samozřejmě programoval v PHP a tam používáme ten kdyby dollar sign. Jo? Proč si myslím, že je to dobře, že SAS používá právě kdyby speciální syntaxi? Protože já pak jasně vím jako programátor, co je proměna a co je vlastnost kaskadového stylu, nebo co je jméno nějaké třídy a podobně. Mně se třeba nelíbí u Styrusu to, že jako kdyby Martin to zmínil, že když budete mít třeba border radius bez tečky, tak třeba 5 pixelů, tak je to hezké, že se to jmenuje stejně jako kdyby vlastnost CSS. Nicméně, když já budu chtít najít pak, jako kdyby zjistit, jestli tohle je zrovna mixe nebo není, tak prostě já si tam jasně pak můžu dát jako kdyby buď dollar sign, nebo include, nebo extend a jasně vím, co je přesně co. Přes nějaké jako kdyby funkce, které se zná, můžeme zjišťovat třeba i jakého stylu, jakého typu ta moje proměna je. Takže pokud já mám tady nějakou proměnou moje barva a chci zjistit, jakého je typu ta proměna, tak mi se zvrátí, jestli jedná o barvu. Jo? Stejným způsobem mi vrátí číslo, string, bool, null, anebo list. Takže, jako kdyby z programátorského hlediska, když se tam pak podíváme nějaké ify, elsey, loopy a podobně, si myslím, že to je jako kdyby dobrá věc, která nám může pak jako kdyby dělat nějaký magic v tom CSS. Pojďme dál. Mixing. Tak ty všichni asi teda znáte, když se tady skoro nikdo nepřihlásil. Opět jo, líbí se mi, že prostě jasně vím, že to je mixing, že mám prostě tam ten prefix. Samozřejmě já nikomu neříkám, že to je správná jako kdyby cesta, ale pro mě to je ta správná cesta, to se mi líbí. Tak. A mixiny pak inkludujeme, takže jasně vím, že prostě tady toto je jako kdyby mixing. Nebo pak třeba nějaká funkce nebo něco. Jo. Tak. Martin není teda programátor, já teda jsem jako býval programátor a občas si myslím, že nějaké ify, fory a elsey se nám prostě hodí.
protože můžu, jako kdyby, když budem mluvit o nějakým do not repeat yourself, tak přece jenom se mi u některých projektů stává, že třeba musím vygenerovat 50 ikon a ty se mají nějakým způsobem jmenovat a prostě dávat si furt ctrl v a přejmenovávat je ručně není prostě tak efektivní, jako když si prostě potom můžu buď napsat nějaký mixin nebo prostě funkci nebo podobně. Takže klasicky třeba tady programátorský for, kdy prostě od 0 do 5 mi to vygeneruje 5 jako kdyby tříd, která se jmenuje something 0, 1, 2, 3, 5, respektive díky plus 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a nějaký font size se mi bude zvětšovat o nějakou hodnotu. To je jakoby jednotlivý příklad, ale jednoduchý příklad, ale dělají se pak s ním dělat šílené věci, jakoby vy. Protože třeba jsem, já nevím, jestli jste někdo viděli taky ten tančící banán, co je v kaskádovém stylu, jenom čistě kaskádový styl, ale tady je prostě takový banán, takhle mává ručičkama, je to celá animace a celá ta animace dělám jen pomocí CSS a pomocí background shadow, ne, word shadow, jo, prostě pomocí jenom stínu. A ten člověk, prostě kdyby to psal ručně, tak je to nekonečný, prostě asi nějaký úkol. Nicméně on když to napsal v SASu, prostě dal si nějaký list, do toho si dal pár proměnných a všechno pak generuje automaticky SASem v nějakých smyčkách a prostě mnohonásobně mu to ušetřilo práci. Jdeme dál. Tak, funkce. Kromě mixinu má samozřejmě SAS i funkce, takže si můžeme napsat nějakou vlastní funkci. To je jakoby další důvod, proč jsem přešel na SAS, protože já jsem asi před 2 rokama začal strašně tvrdit, že prostě v kaskadových stylech nesmí být ani jeden pixel, jo? Respektive jakože všechno by měly být nějaký IM nebo nějaké jiné jednotky. A myslím si, jak je ta stránka px2im.com nebo tak nějak. Já to jsem dneska používal, zase si dal, že 16 pixelů na 18 pixelů je 1 celá něco krát, jo? Převadilo mi to prostě, jako ve webu jsem vždycky si převadil jednotky IM. A potom jsem si v SASu mohl napsat nějakou jednoduchou funkci, kde používám od grafika dodané pixely a automaticky se mi to na dané IMka prostě převádí. Jdeme dál. Media queries. To je super věc, protože pokud se... Samozřejmě mám jakoby různě způsobů, jakým způsobem strukturalizovat naše kaskádové styly. Jo? Někdo to teda jako rozděluje podle komponent, někdo to rozděluje podle, kdyby, co to je, jestli to, jakože třeba jestli to proměna, nebo jestli je to něco jiného. Jo? Třeba jako součást layoutu, nebo součást modulu a podobně. A my samozřejmě třeba pokud se bavíme o responsivních webech, a myslím si, že snad všichni děláme jenom responsivní weby, tak když třeba budu mít nějakou komponentu, třeba nějaký header, tak já můžu přímo vložit media queries přímo do té mojí kaskády, do té mojí třídy, změnit jí prostě nějaké vlastnosti a když pak ten SAS vygeneruju, tak se mi vygeneruje samostatně header a samostatně se mi vygeneruje media queries pro ten header. Samozřejmě, když budu mít stejné media queries, tak se mi, a v rámci toho budu mít více tříd, tak se mi to se skupí pod jeden media queries v tom výsledném kaskadovém stylu. Což si myslím, jako, že je super věc, že vlastně, když pak budete mít zanořenou adresátovou strukturu různých modulů třeba, tak právě můžete mít tam konkrétně ten modul třeba pro navigaci a hned u toho vidíte i všechny media queries, prostě jak se ta komponenta jakoby chová v rámci nějaké responsivity. Ještě tady jen takový tip, pokud někdo používáte media queries se 6 pixelama, tak přestaňte, jo, prosím. Používajte IMK, dobrý, můžeme jít dál. Tohle je výborná věc, a nevím, jestli je ve stylusu, o lesu se nebudeme bavit, jo, ten vůbec nepoužívejte. Máme placeholder. A tady když máme nějaký ten extent, když by tady toto byla třída, která se jmenuje absolute byte,
a já ji nějakým způsobem rozšířil, tak se mi do výsledného kaskádového stylu inkludne i ta třída Absolute White. Nicméně občas při nějakých prostě případech já nechci, aby se mi ta třída, kterou já rozšiřuju, abych ji měl v těch kaskádových stylech. Takže využiju takzvaný placeholder, který je prostě znak procenta a ve výsledném kaskádovém stylu nebude tato třída vůbec. Jo, což si myslím, že je super. Tak, pojďme dál. SAS má výborné dvě, dejme tomu takové pomocné knihovny. Jedna se jmenuje Bourbon, což je jako kdyby nějaký základní, jednoduchý, nějaká knihovna mixinu pro SAS. Plus Bourbon obsahuje ještě Neat, což je jako kdyby semantický grid, což je, oni jako kdyby útočí na to, že jak máte pak v vezrovým kódu, máte row a span 2.4/6, jo, sell, something, span a takhle, tak oni chtějí jako kdyby, ať je ten grid semantický, ať je to prostě přímo ta daná třída, tak jako kdyby díky tomu vynalezli Neat a doporučuji se na něho podívat, je to jako zajímavá alternativa k tomu, jako kdyby k tomu jinému přístupu těch klasických gridů, a gridy jsou strašně moc jen samozřejmě, že teď, takže tak, pojďme dál. To je vlastně jako nějaká ukázka Bourbonu, který využívá nějaký, je to mixin pro generování lineárního gradientu, kdy v SASu napíšu jenom prostě jeden řádek, ten mi vygeneruje nějaké, jako kdyby všechny vendor prefixy různých browserů, je to aktualizované s Can I Use, takže tam máte jenom ty, které potřebujete, a ne ty, které už nepotřebujete, což já jsem taky jako dlouhá léta buď hledal na Can I Use, nebo please, CSS3 please, tak nějak, který prostě CTRL-C, jo, a takovýmhle způsobem prostě všechno ručně, takže určitě nám to ušetří spoustu, toto je ještě třeba jednoduchý příklad, jo, ale Když už nic, tak prostě musíte, no, byste měli používat preprocesor právě kvůli generování jako kdyby CSS3 vlastností, které ještě potřebují vendor prefixy. Jo, protože pokud máme ještě nějaký větší projekt, kde jsou vlastně CSS3 animace, tak často se mi třeba stávalo, když jsem dříve dělal nějaké fakt jako, že větší CSS3 animace, že jsem se v těch vendor prefixe ztratil a opravdu jsem jenom ten pravý, ten jako kdyby, který by měl už někdy v budoucnu fungovat, a zapomněl jsem ty o všechny ostatní vlastnosti upgradeovat u těch prostě vendor prefixů pro jednotlivé prohlížeče, jo? A nebo někde jsem měnil, ještě se vám stává, když vám grafik řekne, ten stín potřebuju o 10% méně, a když se teď všude budete měnit prostě 10% méně, někde zapomenete, jo? Je to takové prostě velice pěkné ušetření času. Bourbon je vlastně kdyby jenom taková jako kdyby menší, štíhlejší alternativa ke kompasu, což je ještě mnohem jako kdyby rozsáhlejší. Knihovna nějakých mixinů, má tam typografické věci, jako kdyby na pěknou škálovatelnost, na nějaké golden ratio. Generuje nám sprites, ale s tím si ještě úplně nevím úplně rady, protože furt mi to přijde, že to není tak úplně optimální, ale to asi nikdy moc optimální úplně nebude, ale určitě je to velké ušetření práce, ale sprites si teda ještě dělám sám. A pak máš ještě SUSY, což je vlastně nějaká, jako zase nějaký jejich, jo, speciální responsivní grid. Dál. Takže to bohužel nemá LESS, jo, takovéhle vychytávky. Stylus má nějakou, ty nevím, jestli
jsem teď dělal vysoká cesta. No, jo. A strašně se bylo. Stylus má, jako kdyby jednu takovou knihovnu, které jsou mixiny. NIP. A, ale les, ne, takže les prostě... Les má taky, leset, co to je? Jejich víc, jako. A to neplacený. Není. Ne, leset je zdarma. Jo? CSS Head, jako ten plugin do Photoshopu je placený, yeah, ale yeah. Se jako normálně open source. Yeah. Ale, takže zase dobrý, tak je to očekuje. A je daleko lepší, než to, co nabízí Google. Jak jinak, že? To je taková moje osobní, zase jo, já jsem takový hodně striktní v některých věcech a prostě nepoužívejte nesting, jako vůbec, jo, protože my jsme teď začali dělat, dostal jsem se k projektu takové jako sociální sítě, která má za úkol jako inspirovat svět, nebo bude mít za úkol inspirovat svět a dostal jsem se ke kódu, který byl psaný ve Stylusu a je tam, je to fakt jako rozčlené na nějakých třeba 40-50 souborů o různých počtech řádcích a já když potřebuju něco v rychlosti najít, třeba já vím, že třeba mám, když se podívám přes nějaký developer tools, když se podívám na nějakou vlastnost, tak vidím už tam vygenerovaný ten tu celou tu kaskádu, jako kdyby název té třídy. Takže to znamená, že tam budu třeba mít tečka, navigation, mezera, li, jo? A já si dám tečka navigation li, si dám do ctrl c, pak si dám projít celý ten soubor, jako kdyby celý ten projekt, a hledám samozřejmě tečka navigation pomlčka li, a mě to nic najde, jo? Respektive v těch stylusech. Já si musím dát vyhledat jenom tečka navigation li, teda jenom tečka navigation, teď mi to ukáže, ve kterém stylusu se to nachází, v kterém souboru se to nachází. A teď nedej bože, když je tam velké zanoření, tak já musím samostatně ještě hledat prostě, kde to líčko jako kdyby je a kde jsou k němu ty dané vlastnosti. Jo? Takže to se mi jako kdyby nelíbí a mám radši prostě, když je to všechno u sebe, a protože používám jako kdyby upravenou BEM syntaxi, tak já nepoužívám asi jako kdyby skoro žádné zanoření. A díky tomu jako kdyby je to více modulární a snadněji se to vyhledává. To je takový jako věc, jo. Sice samozřejmě asi před pár dny už konečně i ve Firefoxu přišly source maps, což jsou vlastně jako kdyby, že si budete moci přímo v prohlížeči upravovat kaskadové styly a ty kaskadové styly se budou, ty změny se budou automaticky ukládat do toho lesu, sasu nebo stylusu, jo? To znamená, že vůbec nebudete potřebovat nějaký třeba NetBeans nebo Sublime nebo cokoliv, ale všechno prostě v developer tool si upravíte, automaticky se to uloží do potřebného souboru na potřebný řádek a zkompiluje, což je jako skvělá věc. Jo, tak to jsem já. tam když tak občas tweetuju nějaké užitečné věci, co se týče SASu a co se týče jakoby co je frontendu. A můžeme jít na poslední slide, myslím. Tak, a tady je jakoby třeba pěkná ukázka listu, kdy použiju nějakou reverzivní funkci na můj list a napíše mi to třeba tenis. Tak díky.